took a pill in Ibiza to show Avicii I was cool. And when I finally got sober, felt 10 years older, but fuck it, it was something to do. I'm living out in LA, I drive a sports car just to prove I'm a real big baller, cause I made $1 million and I spend it on girls and shoes. But you don't wanna be high like me, never really know why like me. You don't ever wanna step off that roller coaster and be all alone. And you don't wanna ride the bus like this, never know who to trust like this. You don't wanna be stuck up on that stage singing, stuck up on that stage singing. Oh, I know a sad soul, sad souls, darling. Oh, I know a sad soul, sad soul. Shot. I get along with old timers cause my name's a reminder of a pop song people forgot. And I can't keep a girl, no, cause as soon as the sun comes up I cut them all loose and work's my excuse. But the truth is I can't open up. And you don't wanna be high like me, never really know why like me. You don't ever wanna step off that roller coaster and be all alone. You don't wanna ride the bus like this, never know who to trust like this. You don't wanna be stuck up on that stage singing, stuck up on that stage singing. Oh, I know sad souls, sad souls, darling. Oh, I know sad souls, sad souls. Chasing a dream for a living. I'm not what you wanted, you're not what I needed. This love is a burden, my heart can't repeat it. I've been here before, gotta let you go. I believed in you and me, I hoped to be everything you ever wanted. You're asking for more, you're too insecure. You're in love. You spent all your time waiting. Told you right from the start that I'm no 9 to 5, not planning to stay. Wish I could see you every day, but I'm chasing a dream for a living. You know it's a fact that my suitcase is packed. Then I beg you to say it's okay. I can go to the end of the world and still be a girl. Girls in love with the world, and all I wanna do is spend a little time with you.
as I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm wishing, no, I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Decisions as I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm wishing, no, I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Matoušková, Karolínka, také už je cíl.
306 nám dobíhá další závodnice, a to je Laura Volná, no a další Eva Kořánová, Ester Matoušková, Viktorka Navrátilová, Rosa Vedejová, Adriánka Pecháčková, Míša Mesková, Maruška Kocová, Kamilka Merková, Jílka Skalická, Jana Netopilíková a Lada Přohlasová a další a teďka nám dobíhá další statečná dívka Anička Masopustová a další holky Amálka Poláková a hned za ní Emička Strachotová a Karolínka Opalová. No a další s úsměvem nám dobíhá Anička Mesková a ještě tady máme další a další závodnice Tereska Nováková, také v cíli. No a ještě tady máme další závodnici, která nám dobíhá, a to je s 247 Julianka Vávrů. Takže další holky, které nám doběhly, nebo další slečny, které nám doběhly. A to má Vojta Koupky, hned za ním dobíhá Marek Čančík a hned za další Honza Zachovský, Olomer Jelený, Šimon Chalápek, Elia. V tomto pořadí nám kluci proběhli, no a další běžci nám ještě směřují sem do prostoru cíle. Hned za Eliášem Jirka Trojáček, také cíle. No a další kluci, pojďme zatleskat, zaslouží si to. Z 75, Petr Skubeníč, Roman Pospěch, také cíle. Romane, dál do zádu. Pojďme zatleskat také jim, 235, to bude nesmačný poprv, Marie Štěříková, hned za ní Elenka Střechová a holky tady ještě bojovaly, Kamilka Černelková, Laura Flašmanová, Janička Hegertová, Amálka Hikšová, Eliška Kůhová, za ní hned Kristýnka Davidová, Sofie Sabo, Eva Hudáková, dále Linda Opelová, Magdalenka Drožová, Tereska Skubeničová, Šárka Vedelová, Lenka Hofmanová, Laura Josefíková a Martina Šarmanová. Takže to bylo FOFO, já se dívám. Jakub Černok, takhle v cíli. Ještě nám máme závodníky na trati, pozor, ještě nám tam nechoďte, ještě stále nám budou dobíhat kluci. Adam Sumek, Vojta Kovadrnský. A 223 do cíle, to je David Ačul a 322 nám nese
další závodník a poprosím opět, chystá se další start. Rozumím tomu, že chcete posklonit po celém tu vys, důvě a tak dále. Pojďte ještě za tleska velká! Hned za ní dobíhá další statečná dívka z 334 Srebrnová Ellen a na třetí místě z 262 Natálka Sabo. No a jdeme dál, 262 nese Adelka Klatovičová, 259 Izabela Dybelková, Julie Juliková, hned za ní Lucinka Bauerová, také Andrea Pokorná, už je také cíly. No a další dvě dívky, které sem už míří pod cílovou bránu s 320, Anastáska Horvátová a Míša Stránská. A já se dívám, že ještě máme závodnice na trati, to znamená pozor, holky, taky si můžu pokračovat dál, neucpat s 310, Karolínka Báťová. A další a další závodnice. A holky už jsou také cíly a to by měla být. Závodnici, děkuji, Lukáš Bek na čtvrté místě, pozor, kluci, vemte je dál, ať se jí zastane 221, kluci, si můžu poprosit dál nám pokračujte, já vím, že to bolí teďka, ale udělejte nám něk 10-11 kroků ke straně, protože nám bude finišovat velké množství lidí. 293, Nikola Čelecká, Lukáš Korelus také v cíli, Kateřina Jungmanová také už do cíle. No a další závodníci a závodnice nám budou finišovat. A tady máme přímo sprint. Denis Baransky a Robert Ječmen si to rozdali o konečné umístění. Anička Hudáková také v cíli, Filip Novák v cíli, Kristýna Jatky také v cíli. 344 také do cíle a to je Richard Stopka. 220, Martin Prošek, Greta Androvská v cíli, Jakub Kuchol už také do cíle, Natálie Renlová také v cíli a Adelka Lichovníková také do cíle. Stále další a další závodníci, Dominička Vášová také už cíli a 266 Dianka Kopecká také do cíle a také si zaslouží absolutorium a aplaus.
Jasný. Ty pivrete tam... Musím dělat před závodem, pak se neodvíkám. Tak, poprosím, čipy nám vracejte na prezentaci, děkuji. A vítězkou na této trati se stala Karolínka Michačeli... Karolínka, omlouvám se. Michaličke. A děkuji. Karolínka Michalička. Dobrý, tak já bych měl měl stejný. Tak no, chybí mi tady ten velký potlesk, který si tyhle zároveň se zaslouží. Tak, zamáváme ho ještě, zamáváme. Tak, přesně tak, ještě jednou potlesk. Potlesk, děkujeme. No a jdeme na chlapce, to znamená 250-metrový závod, to samým chlapců. Třetí místo, Lev Mikuláš Vedel, druhé místo, Aleš Letopivík a vítězem Zdeněk Hanzelík. Mikuláš Lev nám chybí, Mikuláš Lev, jestli je tady. Ano, už byl na stupně vítězů. No a opět potlesk pro nejlepší závodník, je pojďme jim zatleskat, já si myslím, že tak to má být, nezbytné foto. Dopředu, Zenda. Tak přesně tak, ještě jednou pořádně zatleskat pro nejlepší chlapce. No a jdeme na... přípravku. Jdeme nejprve na dámy. Laura Vojna, třetí místo. Eliška Matoušová, druhé místo. A vítězkou Beata Elišová. Tak Laura Vojna už je tady, už máme stupně vítězů obsazené. To je vždycky krásné, když stupně vítězů jsou plné, nikdo nechybí, nikomu nemusíme potom ubírat ten diplom a medaily, protože si zasloužíte medaily a diplom rozhodně za své výkony. No a pojďme opět to. Tak vyšli z něho, pak se vyšli, tak nemůžu, já jsem rozváčený. Zamáváme taky jinak. Jo, paráda. Naprosto skvělé, na nás pojďme opět na mačku. Na schranu, mějte se. Tak opět vidím, že houky jsou všechny na stupních vítězů. To má být, nikdo nám nechybí. A tady to podcenka. Byli jsme stihli vyhlásit olympiádu v jednom dní. Takhle to má vypadat. Potlesk, přesně tak. Nezbytné potlesk. We'll be right back.
dobíhají další závodnice na kolice a současně máme obsazené prvé stupně vítězů. Tady to opravdu je jak na tenise, díváte se vpravo, vlevo, vpravo, vlevo, furt se něco děje. Krása, jdeme dál, holky děkujeme, pojďme spolu ještě. No a... všem. Ano, no já jsem si toho taky všimla, no ty jsi to jenom nesundal. Prostě tady jako nechat, až jak to tady jde neukradne. Dobrý, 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 no musí mi to vysvětlit. Tak, už se skávajte. Tak mají plný ruce, více, no. Tak to nemám. Karla Bašistová. Tak holky na stupně vítězů. Vidím 1, 2, 3. Všechny mají stejný dres. Má stejný tým. Já to padl takhle. Číhnu ze zádu a je tam triatlet Karoly Vary. To znamená triatlonistky. Tým se kombinuje více. Více. Atletky. A to nejsou tedy atletky. To je jenom ta poslední disciplína s triatlonem, to znamená ten běh. Ta druhá, jo. A druhá teda má ještě plavání a to. No a pojďme na vyhlášení posledního závodníka, který nám tady zbyl, a to je Robert Ječmen. Starší žák 13. Svobodovou. Dále Nemíru Hránkovou a vítězkou se stala Eliška Kučerová. Pojďte. Zatím, no pojďte na stupě vítězů, jestli tam jste, zatím tam máme jenom jednu. Tak holky, nebojte se. My vyhlašujeme, vždycky vás pozvem všechny tři. A pak roznáme medaile. Bude to mít na tom diplomu. Tak, zatleskáme. Tak, holky jsou se stupňů vítězů dole a jdeme na dorostence. Třetí místo, Radek Sokůlek, druhé místo, Tomáš a vítěz je Lukáš Hanata. Vidím, že všichni tři kluci tam jsou, kluci, vítězů. Jste byli nejrychlejší, ukažte to, že umíte to stejně rychle vést na stupně vítězů. Já myslím, že to potom spolu. Jsem tam tak často nechodí. Takže zatleskáme. Takže máme tři nejlepší chlapce. No. Děkujeme. Tři nejlepší ženy. Do tři se stala Eva Gabela. I never kissed a mouth that tastes like yours. Strawberries and something more. Ooh yeah, I want it all. Lipstick on my guitar. Fill up the engine, we can drive real far. Go dancing underneath the stars. Ooh yeah, I want it all. Got me feeling like I wanna be that guy. I wanna kiss your eyes. I wanna drink that smile. I wanna feel like I like my soul's on fire. I wanna stay up all day and all night. Yeah, you got me
Wrap me up between your legs and arms. Ooh, I can get enough. You know you could tear me apart, put me back together and take my heart. I never thought that I could love this hard. Ooh, I can get enough. Ooh, you got me feeling like I wanna be that guy. I wanna kiss your eyes. I wanna drink that smile. I wanna feel like I love my soul. Shiver.